kažem, na mě, a to mám jít, rána, že to slyští, dáme si první. To už stojí tohle, ale je to k seminární normálně legálně. Tak, legální to není, ale pachá to. Tak, pojďme na to, dáme si první hru, tak jenom tak jako nasletávání, že ano, tak já vždycky říkám. Já jsem to tebou říká, Igor, teď jako dorostlý, na oťukání. První hra má název 3-2-1. To znamená, na začátku má každý z protagonistů 3 slova, já zazvoním pak 2, 1 a mám za úkol společně udělat nějaký příběh, rozvinout něco, co se stalo a ideálně je něco, co se třeba stalo nebo mohlo stát tady u vás. Radíšky, tak pojďte, pojďte nějaké téma, že ano, téma toho příběhu. Vinobraní. Výborně. A ještě něco, nějakou záležitost, záležitý tam indici, co se tam mohlo stát. Víš jo? A takže štát byla vynobraní, nějaká příhoda, máte tam měl nějaký osobní zážitek. Záchod. Záchod. A svěcení, cože? Ne, to by bylo o tom, jakože třeba tady v tom městě nebo v tom kraji, co něco stalo ve smyslu, že o to všichni vědí, že o tom mluví jako konkrétní věc, že třeba, nevím, znesvětili kostel někde. Znesvětili kostel. Nebo že pan starosta něco provedl. No, něco dobrýho. No samozřejmě. Mám to tak, že se nepostavilo to, co se mělo postavit. Nebo že se mu nepostavilo něco, co se mělo postavit. Prostě pojďte zkusit nějaké téma, pojďte. To je dobré, když tady mám v záloze. Barbara Tomáči. Kdo? Kalba na Tomáči. Kalba na Tomáči. Na Tomáči. Na Tomáči. To mi bar. To mi bar. Aha. Já to mi baru by potřebuji. Tam jsi možná někdo dneska skončili. Už by je historická věc, ale tak jako poslednější. Povodeň. Povodeň, ty vole. Takže máme tady povodeň, vinobraní, kalba. Dáme z toho Tomáči. Ne, to je jednu věc, to bude brát. No právě, takže co? Co uděláme? No to musíme jim pomoct. No, povodeň nezní špatně. Jak komu, ty vole? To znamená. A to je živo, tam se nám bude těžko jako s tím pracovat, si můžu vlát. No živo se vůbec těžko pracuje. No právě. To je na městí bylo od bana. Takže? Že někdo, nevím, někdo někde pěstuje víno, zbaněk, ono by nebude, nebo já nevím. Tak dáme to vinování, takže prostě. Ne, nějaký to na svou užrelí, promiň. No jo, no tak já nevím, co s tím na krásou. Nemusí být, se nic nevětí. To by tady fakt jako do prdele kurva nikdo kostel nevysvětil. Teď jsem se můžu prohnul. Ty chci světit kostel, můžu moci. Můžu být Pražáci, můžu být sami dobré díle, z Prahy. No. Na návštěvu. Dobře. Takže jo, takže je to jak tady? Richarde, název příběhuje. Pražáci jenom na vědou prhledí. Kulhorského hradiště. Cože? Je jeden konkrétní. Jeden konkrétní hra, jo. Jeden hra, kdo první pro víno stojí na mlej patoky, pak je to jeden. Začíná hra 3, 2, 1. Richard ráno vstal. A zase si. Lenu. Zavolal do knihovny, aby si ověřil, že ještě Richard. A to je opravdu, to je tenhle Richard, jo? Richard, to je kolik? Bude se tam nežít, no. To je samé zborelý třeba. No ne, asi já nějaký muž, ne? Já nevím, já jsem jenom chtěl vědět, to je právě to, co nejčistější, jestli tady bude jako řešit. Možná mu říkat přejít, já vole. On by asi víc. To asi bychom nemuseli vyprávět, jako o tom vynobraní věku se tady jako to. Běžná, no. Mám hodnou zážitku z vynobraní, ale znám je z vyprávění. Jedeme ještě jednou, jo, jedeme. Moc ještě teda, nejde, jede někdo jiný. Ještě jednou znova, jo? Jo, já nejedu. Příští rok nejedeš. Nejedu ani příští rok. Já si do lidu a rok nejedeš. Ne. Už prostě nejedeš. Takže od začátku, jo. Takže Richard, jak se to jmenuje, jsi říkal? Jeden Pražák, pan Přejtě, jede na vynobraní do Uherského hradiště. 3, 2, 1, začíná. Zas tu máme vynobraní. Pan Přejtě se rozhodl, že požádá svoji manželku, aby mu zabalila
dvě náhradní košile. Gumové kalhoty. A jedno platoky nedrilu. S kufrem těchto věcí si to štrádoval na autobusové nádraží Praha Florence. Takže vyrazil tramvají číslo. Tramvaje číslo 22. Koupil si lístek do autobusu. A v tom si vzal kinedril. Řidič zařadil rychlostní stupeň číslo 1. Pak 2, pak 3. A dokonce i 4. Pětku! Tam nemohl zařadit. Protože tam nebyla. Té jednička byla krásně volná. Cesta utíkala všude kolem billboardy s vlajkama České republiky. U okýnka seděla jedna vešná třicítka. Povídá. Jak se jmenuješ? Kotě. Ne. Řekla. Jiné. Kotě řekla jiné. Jsou se střicí, která byla naproti přes uličku. Uličku lásky. Jmenuji se Svatava, pane. Pane? Čku. Pane se Svatava, panečku. To je teda jméno. Lepší bych nevybral. Vybrala? To jsem se tam trošku ztratil. Lepší bych... Lepší se ptá, já byl bez řek kotě. No, jsem to hodil, že se teda neptala v řeči, ale nikoho naproti. Jo, ale... Lepší bych nevybral. To všichni jí dal tleskali. Ne, ještě nevěc. Ne, ty vole, musíme ještě prodat, ty těš nikam. Já to vrátil. Ty slova. Přeď a zavětřil. Ženský. Ženský zavětřil. Zavětřil přeťu. Větelicí. Myslíte si, pane. Větelicí. Větelicí. Ale chtělo se... Ale chtělo se mu taky se. Jako tamtý. Mohl se představit a... zavést nějaké číslo. A tak učinil. Jo, to jsi mě tak učinil. Řekl už tedy. Známe. Pojďme si. Všichni nasadit kalhoty. Není to škoda? Není, na sakvě. Přeťa vytáhl z rovičku. Do Svatavy to padalo jako Němci. Ze Sněžky, vole. Jo. Ze Sněžky, vole. Dvě slova. U devíti křížů nestavili. Zastavili až a...
jsme tady, vole. Stop. Řekl řidič. Přestane hrát cibálová muzika. Přestali hrát cibálové muziky. Oni s nima jeli v tom intro. Jo, ono předtím nehrálo rádio, tak musel jeli. Několik cymbálových skupin hrálo na jednou no, na cestě. No, ale všichni z tého písíčku. Joška, čertý. Joštěný. Našel jste kola. Joška, ukáz. Se křižoval. Chtěl by svítit. Pustel, ale neměl světilo. Řeťa se rozhodl vystoupit ze strany. Ode. Když Tom někdo řekl, tamhle je náměstí. Pají Gnečko, juknem na to, musíme vystoupit, řekla Svatava. Řidič otevřel dveře a taky se mi dal. Vyhodil všechny tašky a pakovi i kufry ven. Bum, prás. Blask. Čavrda, každej